Vítejte u nového videa. Dneska tady máme po hodně dlouhý době nějaký velký unboxing. A hlavně hrozně extrémně velký vedro. Ty krása, dneska je snad, já nevím, 40 stupňů mě přijde. Před pár dny nám totiž tady s Makinou zazvonil kurýr od DPDčka a přivez tuhle tu gigantickou krabici. Jo a pozor! Tahle ta gigantická krabice je jenom pro mě. Makina má svoji vlastní gigantickou krabici a já fakt totálně nevím, co tam z toho mám očekávat, že v té krabici bude. Reálně jsem na to strašně natěšený, protože věřím tomu, že v tom bude extrémně moc věcí, které si budeme moci zase vyzkoušet na videjku. No vlastně možná pokud toto videjko teďko už vyšlo, tak možná už na sobě v nějakých videích ty věci z téhle krabice možná mám. Napište mi schválně do komentářů, jestli jste už nějaký z těch věcí viděli ve videjku. Takže jak jsem strašně moc natěšený na ten unboxing. Zase od White Sharku po extrémně dlouhý době. Samozřejmě všechny věci, co budou v té krabici, tak očekávejte, že najdete když tak dole popisku videjka. Máte tam odkaz na jejich oficiální stránky, kde ty všechny věci budete moci najít. A já ještě jednou moc děkuju White Sharku za tu gigantickou krabici, protože fakt jsem natěšený, co tam najdem. Já samozřejmě můžete hodit like na toto videjko, pokud se vám to videjko bude líbit, a můžete mi když tak hodit i follow na můj Instagram, za což já budu strašně moc rád. Ale já to nebudu vůbec zdržovat, pojďme se asi o to vrhnout. Jdeme otevřít tu gigantickou krabici. OK, kámo, krabici mám otevřenou, ale musel jsem to dát vedle sebe, protože je to tak extrémně velký, že se mi to fakt na stůl nevejde. Ty krásou, a je to tady jako víc, než jsem teda jako fakt očekával. A hlavně na začátek... Ony tady jsou nějaký míče. A těch míčů... Je tu nějak hodně. Lidi... Co se děje? Proč těch míčů je tady pět? Nevím, jestli mi White Shark chce naznačit, že bych se asi měl možná víc hejbat, ale věřím tomu, že si uděláme o tyhle ty míče lidi nějaký giveaway na mém Instagramu. Takže když tak, pokud chcete jeden z těch míčů vyhrát, tak samozřejmě hoďte follow na Instagram a za chvilku tam bude nějaká soutěž. A když nad tím přemýšlím, tak předpokládám, že Makina bude mít asi taky nějaký míče. Takže věřte tomu, že těch míčů bude opravdu hodně na giveaway. OK, míče jsem dal momentálně teďko stranou, protože, no, jak to říct, boty tady dneska jako zájem není. Pojďme se místo toho podívat spíš na to, co teda se nachází v krabici. A já už tady mám první věc, která je tahleta myš Aero. Od této myši jsem slyšel, je to pro jedna z nejlehčích bezdrátových myší na trhu, ty kráso, takže na to se docela dost jako těším. Má 55 gramů, to si děláš srandu, ne? Počkej, 55 gramů, jak je to jako... Jaká je to váha? To je 0,0 nic, to snad ani jako vůbec necítíte, ne? Dobře, pojďme jí vytáhnout ven z krabice, já jsem strašně zvědavý, jak bude fakt jako lehká. OK, myš mám teda venku, oproti teda tomu, co jsme unboxovali minule za myš, tak ne, že ne. Tahle je úplně pidi a ta lehonka jak sviň. Hej, já ji skoro necítím, bez se té lehonky jak hovado, jak to dokázali. A je úplně totálně ideální do ruky. Totálně, úplně totálně sedne, kámo, to je top. A samozřejmě k tomu máte i takovýhle ten klasický textilní kabel, který je fakt peckovej. Mám hrozně moc rád textilovaný kabely, protože se většinou nějak jako nemuchlají a všechno možný, takže pecka. Kámo, ale ta myš, hej, já nedokážu uvěřit tomu, že je fakt jako jenom takhle lehonka, to je peckový. Vevnitř v myši máte samozřejmě ještě USB dongle, který máte, máte prostě schovaný, takže když tak ho můžete vždycky jenom zašoupnout, když to chcete nějak někam dát, nebo případně jestli to chcete mít, že ho připojím přes kabel. A to vám asi předpokládám došlo, že tahle myš se nabíjí právě takhle hezky zepředu, což je to nejjednodušší, že jo, co může být. Kámo, ale mega se na to myš těším. Mega. A to je asi poprvé v životě, co od White Sharku mám myš, která nemá žádný RGBčka. To docela reálně čumem, ty kráso. To fakt čumem, nemá žádný RGBčka, je takhle čistě jednoduše bílá, což... Jako je docela v dnešní době jako rarita, protože většinou skoro každá myš má nějaký RGBčka. Vypadá fakt jako nádherně. Jednoduchý design, hrozně se mi to líbí, mega moc se těším, až ji vyzkouším. Nicméně pojďme se podívat, co máme dalšího v krabici. Schválně tam zašátrám. Kámo, klávesnice? Let's go! To bude zase nějaká jedna z takových těch mini klávesnic, nebo něco takovýho, vůbec bych se ani nedivil. Tentokrát teda koukám, že má modrý switche, což já teda s modrýma switchema mám úplně totálně minimální zkušenost, ale otestovat se musí všechno, že jo? OK, klávesnici už mám teda venku a tahle ta klávesnice se jmenuje Wakizashi, což je taky hrozně zajímavý jméno, trošku jak do japonštiny mi to připomíná a kámo, vypadá velmi pěkně. Vidíte sami ten design, mi se hrozně líbí, jak má jakoby
změněný jakoby ty klávesy, že některé ty klávesy jsou šedivý, některý má černý. No a samozřejmě ta klávesice má i barevný podsvícení, to už můžete vidět jakoby v podstatě dole právě na těch spínačech, že tam jsou jakoby i nějaký ledky. Nevím, jestli to tam bylo vidět, ale rozhodně prostě vám to řeknám, že na 200% tam budou nějaký RGBčka. Schválně, jak ta klávesnice zní, dost by mě to zajímalo. Tak ta kliká jak hovado. No tak to bude makina zase úplně totálně naštvaná, když bude chvilku tyjo vem u mě v místnosti, kde mám počítač a tam budu něco klikat, tak tam prostě asi nebude chtít bejt, protože ona moc tohoto klikání ráda nemá. Ale mně se to líbí, já mám hrozně rád tohoto klikání, kámo, to je peckový. Reálně klávesnice vypadá fakt totálně nádherně, hrozně se mi líbí a už se mega moc těším na to, až ji vyzkouším. A hlavně až vyzkouším právě ty modrý spínače, protože doposavat já jsem skoro vždycky využíval buď zelený spínače, to byly od Razeru, anebo jsem vždycky pak využíval červený spínače, takže jsem dost zvědavý, jestli v tom uvidím nějaký rozdíl. Zároveň v krabici najdete další kábel, který koukám, že koncovku má takhle zahnutou, aby to nějak asi nejspíš tady nějak nezavazelo. Ale teda kabel je klasický gumovaný, takže to je celkem takový trošku dnešní době mínus. Ale jinak klávesnice vypadá velmi, velmi dobře, mega moc se těším, až ji vyzkouším. Tak schválně, co tu máme dál, lidi, mám tady ovladač. Mám tady ovladač, který se jmenuje Legion a ten ovladač už vypadá sám o sobě hrozně zajímavě, protože je průhledný. A vlastně tím, že je průhledný, tak vidíte kompletně všechny vnitřnosti právě toho ovladače. A na těch vnitřnostech zároveň i jsou RGBčka, různý nějaký ledky a podobně. Vypadá to fakt dobře, jsem na to mega natěšený. Já vůbec celkově jako moc ovladače jako k počítači jsem jako doposavat moc nevyužíval, ale když už jsem využíval, tak to byly většinou nějaký Xboxový ovladače. Což já jsem hrozně zvědavý, jaký bude ten ovladač. Jako co se týče toho používání a podobně, jestli ho třeba náhodou nevyměním právě za ten Xboxový, že bych to takhle vyměnil a že by to možná bylo třeba i lepší. OK, ovladač už mám tady krásně venku a kámo, tak ten vypadá luxusně. Ne, že ne, ale čučte na něj, vypadá opravdu nádherně, jak je průhledný, totálně průhledný. Vidíte všechny vnitřnosti toho ovladače. To je neskutečný, to je fakt neskutečný. Reálně prostě průhledný ovladač jsem nikdy v ruce neměl. Schválně, jak se ovládá, kámo, hele, bez legrace, vypadá to všechno v pohodě, jakože co se týče ovladatelnosti. Jako, čekal jsem to lehce trošku horší, protože já nemám moc velkou zkušenost s nějakýma third party ovladačema. Já většinou právě vždycky mám jakoby spíš jakoby vždycky přesně ovladače od té dané konzole. Takže bez legrace pro mě je to jako taková nová zkušenost s nějakým jakoby third party ovladačem a jsem docela jako příjemně překvapený a hlavně se hrozně těším, ty kráso, až bude svítit, to bude neskutečný. Schválně dokážu ho momentálně zapnout, já ho momentálně možná zkusím vyzkoušet, jestli už se dá jako zapnout, jestli je vůbec nabitej. Tady teďko v návodu psali, že mám držet Bčko a home tlačítko, aby se... Let's go, kámo, už svítí a už se může i párovat, kámo, čuš na to, jak svítí, to je peckový. To se mi strašně líbí. Já jsem nadšený. Moc se mi líbí ty RGBčka a jsem dost zvědavý, jak to bude jako potom fungovat, jestli si můžete ty barvy nějak jakoby měnit. Počkej schválně. Jo, vy tady máte dokonce fakt tlačítko na to mění ty barvy. Čušte na to, tady máte tlačítko, počkej, kde to bylo? Tady. A takhle si můžete jednoduše měnit barvy, že můžete mít RGBčko, můžete mít prostě danou nějakou určitou barvu. A tu danou určitou barvu, kterou chcete, tak vy si vždycky právě musíte nakliknout a že se vám to zastaví. Hej, ale to je super. To je mega super. Hrozně se mi ten ovladač líbí. Hrozně se těším, až ho budu moc využít, až ho budu moc vyzkoušet nějaký hry. Schválně pak se musím podívat, s jakýma vlastně konzolema on je kooperativní. Jo, tady já to koukám. S počítačem, PS3, PS4. Rozumím, a s Androidem. Hej, tak to je super. Ale koukal jsem, že s počítačem je teda kooperativní jenom pomocí kabelu, což mi přijde hrozná škoda v dnešní době. Ale hele, pecka. Já jsem spokojený, hrozně jsem natěšený, jak bude, jaký bude a rovnou to někdy vyzkouším. A zároveň koukám, ještě v tom byl takovejhle nějaký nástavec. To je podle mě nástavec na to, abyste právě mohli hrát jakoby s, ještě jako i s mobilem. Že jakoby, jo jasně, sem dáte mobil, sem dáte ovladač a hrajete jako na mobilu. Hej, tak to je taky docela hustý, to docela čumím takhle takovýhle vychytávky a je to normálně nějaký magnetový, to je
pecka. A je tady samozřejmě i kabel na nabíjení. Taková klasika. Pojďme se mrknout ještě na další věc, co tady máme. OK, kámo, další herní myš. Tentokrát ta herní myš se jmenuje Ektor a musím říct, že vypadá opravdu hodně zajímavě. Má zajímavý design, takže pojďme se na ní schválně mrknout nějak podrobnějc. Myš už mám teda krásně venku. Kámo, má mega extrémně zajímavý design. Čučte na něj. Já nevím, jestli to je jako nějak lépe nebo dobře vidět. Zvlášť, když je kompletně černá, že jo, logicky, takže to moc jako asi vidět nebude jako ten její design, ale ten design vypadá fakt epicky. Tato myš má až 7 operativních tlačítek, který můžete prostě nějak jakoby klikat na této myši a zároveň má ledkový osvícení právě tady vepředu, má to takový ledkový pás a vypadá to, že to bude fakt jako moc hezký. Já jsem teďko hodně dlouho měl samý jenom bílý myši, to jste viděli třeba v nějakých různých unboxingách a podobně. Myslím si, že po dlouhý době mít nějakou takovouhle černou myš bude docela jako zajímavý, rozhodně. A musím říct, teda jako do ruky fakt jako hodně dobře sedne. Musím říct, že možná líp než tamta, ta Aero myška, tak ty byla taková malinkatá, lehonká. Tahle ta myš je taky mega lehká. Kolik vůbec má gramů? To tady ani nezmiňujou, kolik má gramů, ty kráso. I když jo, počkej. 65 gramů, takže jenom o 10 gramů těžší, než ta myš, co jsme měli doposovat teďko před chvilkou. Tak na to, že teda je kabelová, tak jako docela hodně, jako cool. No, jako fakt sedí do ruky krásně. Mega se těším, až ji vyzkouším. Fakt se těším, jaká bude do ruky, jak sedne. A ten design se mi mega líbí. Jinak pokud byste se ptali, kolik má ještě jako DPI tato myš, tak má 12 400, jo, říkám to dobře. A zároveň má teda samozřejmě zase ten látkovaný kabel, což je pecka, kámo, nebude se to prostě nějak muchlat, děkuju. Všechny tlačítka z něj opravdu hodně jako dobře. Jo, slyšíte ty zvuky, takže mega natěšený jsem na tu myš. Fakt jako chci hned vyzkoušet. No a lidi, pomalu jistě se dostáváme do finále a dostáváme se k tomu největšímu, co jsem jako fakt jako si myslel, že jednou mi přijde a hrozně jsem se na to těšil. A jsou to lidi, nový sluchátka, který vypadají opravdu nádherně. Tyhle herní sluchátka se jmenují Firefly, jsou sice kabelový, ale to vůbec nevadí. Ale co se mi na nich extrémně líbí, všimněte si tohodle lidi. Vy máte po celých těch sluchátkách RGBčka, takže teďko ode dneška mi budou svítit kompletně celý uši a mega se na to těším. Tak jdem se na to rychle mrknout. OK, kámo, tak tyhle sluchátka vypadají fakt luxusně. A to i když jsou vyplý ty RGBčka, tak to vypadá tak pecko. Tak ty jsou jinak, kámo, lehonký. Tyjo, seděj mi, kámo, na uších úplně totálně krásně. Jako bez legrace. Sice se trošku slyším, což mi přijde takový trošku jako na prd. Nebudu na to moc extra, nejsem na to extra zvyklej teda. Ale co se týče té pohodlnosti, kámo, já je fakt skoro necítím, to je super. A přijde mi hrozná škoda, že akorát to nemám teďko jak vyzkoušet, jak to svítí, protože na mobilu USBček nemám, nebo prostě USBčko tady taky teď nemám, což je na prd. Budu toho prostě muset asi vyzkoušet, asi až má upočít. Takže asi v nějakém videjku to potom uvidíte. Jsou mega příjemný ty kráso, fakt jako já jsem překvapený. No a co bych právě vám chtěl říct, že právě tyhle ty sluchátka by měly svítit po celý týhletý ploše, celý tohoto by mělo svítit a zároveň i takhle tady nahoře tyhle ty dva proužky, co tady jsou, tak ty by měly taky svítit. Jediný mínus, co mně přijde, že v dnešní době tyhle ty sluchátka mají mikrofon, který se nedá prostě dát pryč, jo, kámo. Na pevno mikrofon v dnešní době. To mi přijde fakt jako jediný mínus, takže to mě trošku jako zaráží, že jako tady evidentně budu mít prostě, když budu točit, tak tady budu mít, kámo, mikrofon, nebo jako jak to mám jako chápat, jo, to je totálně na pěs mi přijde. Si budu připadat trošku jak nějaký operátor, kámo, tak z nějaký hry, jo, to je šílený. Takže to mi přijde jako jedno velký mínus, teda tady u tohohle, že prostě tady máte mikrofon, který prostě nejde odendat, to je fakt velký mínus. Poslední věc, co mi Vajčárk momentálně poslal, tak je tahle ta lahev. Tahle lahev se jmenuje Anapos a je to jednoduše lahev na pití, protože vědějí asi evidentně, že budou opravdu velký vedra, tak abych furt zůstával hydratovaný. Ukažte, jaký umíte dělat lahve, kámo, vypadají velmi pěkně, kámo, to je jednoduchá lahev na vodu, nic víc k tomu říct nejde, jako než super. Rozhodně se to bude hodit v těch horkách, protože venku je fakt extrémní vedro a já si to asi jdu rovnou naplnit vodou a jdu se napít, protože fakt to tady nedávám. Tohle to je všechno z tohohle velkého unboxingu od Vajčárku po delší době. Těch věcí tady bylo extrémně hodně, hlavně tady máme
Mičudy. Já doufám, že se vám tohoto videjko líbilo, pokud jo, dejte like a uvidíme se někdy příště zase nějakého dalšího velkého unboxingu. Nezapomínejte mi hodit follow na můj Instagram, abyste si mohli třeba získat jeden z těch míčů a uvidíme se příště. Zatím, čus.